Martina Dubovská včera potvrdila, že je královnou té novinky. V prvním kole byla nahoře čtvrtá nejrychlejší, druhá, ve druhém kole dokonce druhá nejrychlejší. To je něco jiné. Teď jsou tady ty tři, čtyři zakončené brány. Dubovská tady udělala také chybu. No, není jediná, kdo si to vůbec nepohlídal. Jsou to opravdu čtyři přesazené branky. Bohužel Martina zaváhala při nájezdu, dostala se tam úplně mimo stopu. Teď ta ztráta se obávám ještě trochu naroste, ne? Naopak, Dubovská kouzlí na svých lyžích, stáhla 0,2 sekundy. Ztracenou rychlost si dokázala vzít zpátky, teď je důležité si tady ohlídat tu těžkou pasáž. Tady se samozřejmě nedá nic moc vymyslet, důležité je být včas. A to Martina zvládla, teď může vzít rychlost u té závěrečné sekce. Tak to je jízda jako na kolotoči. Dubovská se dostala z nejhoršího, nevypadla, udržela se a teď ztrácí přijatelných 0,8 sekundy na to, co jsme viděli nahoře, kde nás polil studený pot při jízdě Martiny Dubovské, je tenhle finish se ztrátou 1,28 sekundy. Ještě na malý potlesk. Škoda těch 2,3 desetin, které tam nechala, to... A hlavně to tam zavánělo úplným výpadkem. Ano, přesně tak, to zavánělo tím, že Dubovská tu jízdu vůbec nedokončí. Tam stačilo, aby se jí lehce kousla hrana při tom přechodu, který ona vlastně dělala úplně instinktivně, jenom podhazovala nohy, ještě z té vnější hrany přestupovala na druhou stranu.